namalovaného na pracovním stole v kanceláři. To se u nás stát nemůže, ze sportem přišla Jana, ahoj. Ahoj, dobrý večer. Na to sporta po počasí vás čeká komedie Jana Hřebejka U mě dobrý a potom samozřejmě TM2 na stanici Nova 2 ve 22, tak hezký večer. Mějte se krásně a na viděnou. Proč mu to nebezej prvola? Seber mu to, ne! Dělej! Vášeň nenatrénuješ. Gambrius. Na zdraví zdravému rozumu. A forma. Dnes večer uvidíte. Víte, co jsou to skořápky? Přišel jsem všechno. Bez kořápka nemůžete vyhrát. To taky není? To taky není. Tak kde je? Mistrovský kousek opravdových přátel. A následuje... Vážíte víc než to auto. To mám zeštítný žád. Taky přestaňte jíst. Chápete, jak je to nebezpečný? Jejich vyšetřovací metody mají přidanou hodnotu. Teď co vás vyblátím pubertu. Dokážou totiž opravdu pořádně pobavit. Dnes večer U mě dobrý ve 20:20. A křižovatka smrti 3 tentokrát v Paříži ve 22:25. I když jdou někde věci z kopce, nic nemusí být tak černé, jak se zdá. Stejně jako koza do černý, při jeho vaření používáme 4 pečlivě vybrané druhy, jež mu dodávají jeho bohatou a přece výjimečně jemnou chuť. Velkopopovický kozel, černý na pohled, jemný na chuť. Všechno to začalo tímhle křesnem pohodou. Dali jsme mu nový potah a teď ho máme bílý. Pak nás napadlo dávat staršímu nábytku nový život. Baví nás vracet se k poctivému řemeslu a přidávat nové nápady. Stejně jako Jihlavanka Espresso. Tradičně nebo nově, vždy poctivě. Dobrý. A česky Vypadá to, některý... že mi šéf kuchařka Jo, podle mění mojího blbého názoru. jak se Ty se můžeš upomínat to, že to... Nový whisky s kyselou. Dobre, ty A to čes... furt mluvím, bo ona mi vravila aj to už mi tá baba, co mi telefonovala. To. Že to môže sa to, potom sa môže stěhovat, potom sa môže to. Jestli to, ty Sovia to vyhrají, S naší širokou nabídkou školních potřeb to bude mnohem to jednodušší. prostě, že budú třeba Základem by měl být rokem, praktický a lehký batoh s reflexními prvky a polstrovanými zády. Právě teď exkluzivně v Tesco za skvělých 399,90. Tesco, radost z dobrých věcí. Peníze navíc se Oni mi občas povedali, jak to, že tam máte taký malý odběr, jak to tam máte, protože by tě tu ale měsíc na splacení Víte, tu jsou buzeranti, pokaždé nechci platit mě tu baba, a pokaždé mi řekne, že oni to S měli. půjčkou Provident Start získáte až 9 000 na Tak 3 vlastně to měsíce kurva, zcela to, zdarma. a místo těch, co tam zaplatí jedno, tak koupím podle ten diktafon, kurva, bude tam chodit a to, a řekne mi, a to, a pozor, bo já vás nahrávám. Jak ona myslí. Protože tak jenom nic, tak jenom to, co mi neřekne, kdo to je to samé jak na tím rezidomu. ze světa sportu. Vítám vás u nich. A co to samé, když se jí zpět doma, ona tady má vizitky, nebo co si, ona mi může říct, že se na tom Barholkova. No, a já tam přijdem, řeknu, že je Barholkova, ona mi řekne takovou mluvu, to nedělá. No a co? A kaj je? Tam kaj byl. Zítra čeká jezdce Kurva, kvalifikace. ide kajší o něm zahraničí, nebo v tak každý chodí kurva s vizitkami na názobu. Všech dob už je ve Ale má tam napísané, jo, nevím, Varholkova, vedoucí tego a tego. Abych věděl, s kým bude a co ona je. My to, tuto máme všechno poskované. Protože bych věděl, mohli jste vlastně. Poslední fotky na letišti v Barceloně a teď už je Neymar náčka jiného publika. Dopoledne jeho tryská přestávka v Paříži a později zapozoval mu Henderson. Do rozhodování nechtělo mluvit hodně lidí, ale já se prostě zeptal svého srdce a to řeklo, jdi do PSG. Neymar sice nebude hrát zítra v prvním zápase PSG ve francouzské lize proti Amiens, ale byl s velkou pompou před úvodním výkopem představen. Fanoušci na jeho dres stáli frontou tři hodiny. Samozřejmě stál se dnes od rána. Byl jsem první, ale stojí to za to. Neymar bude v Paříži nosit číslo 10. Ochotně mu přenechal postoj. Brazilec teď bude chtít z PSG vyhrát ligu mistrů. Tak vy dejte to. Novelista v Plzni a Ona mi to dalo, já bych on to nedal. evropské poháry a Že to je napísané příkladem, na Barholkova, tu na papíře, jak také kurva taky šli. Plzeň čeká No, boj o to se evropskou dobře ligu s píše, Larnakou. kdo to zabral. No, někdo to tam zabral. Policie to má prostě podpísané, policie to má podpísané, že to on odeslal. Tam je podpísané, že to je Pekeško předal, ale kdo
nebo co to je, nebo jestli to bylo ze mnou a s kým byl koča, nebo jedním spojil, nebo co to tam. Oni to prostě nemají, já tím pádem. Oni vidím, protože to kurva Ale vidím, ale já mu z toho potom problém. Dá se to zvládnout, prostě se na to připravit a postupit. Tak uděláme všechno pro to, abychom hráli skupinu. No co je jako kdo je základní, kdo je tým, kurva, a jo, to Musíme všechno chce. nahradit fanouškům všechno a prostě To znamená, postupit tebe firmu. do další fáze Evropské ligy. To Sparty už se dnešní lous Oni jsou netýkal. pojištění, Vyřadila jí to Červená znamená, Zvezda Bělehrad. když jsou pojištění, Frajka, oni vám to musíte Ani pojistit gól do a platy. nadále se potýkají s No, velkými a ona mi řekla, že problémy. oni Trenér učí. Andrea Nevím, že se tam Stravočkovi vyšlo, stále že čeká na to první tam výbor. žádný záznam od Fanoušci policie už nemají, mají do ani konce jeden, ani večera. druhý, ani pátý, ani Když to nic. Sparta proti No tak Bělehradu jo, 19. když se dělají, minuty tak kasovala, bylo vlastně jasno. No, K tomu a to ale by postupu to potřebovala oni střelit 4 žádný karty záznam a nemají, já v to současné nevím, fázi a to jako prostě jo, není můžu možné. nechat jít to Prohrála 0-1 a teď jí zbývá už jen No to já domácí nevím. liga a pohár. Sparta, když není v Evropě, tak samozřejmě ztrácí Ano, jo, prestiž. přesně. Z poloviny zahraničí spartianský orchestr hrál opět poněkud falešně a nesehraně. Tu, jak pravím. Dirigenta Stravočiho jeho Ještě, že diváci by to tam, asi protože vytiskali. jinak bych to musel Já zaplatit. jim 100% rozumím, že jsou Začátky zklamaní. zpátky do My jsme kabinet, všichni domů v mi tam kabině. ten papír podal Italský to. trenér A má co, za sebou a se co, Spartou nic 3 neřeknu, ostré nic, zápasy a teď stále jim ještě rozhodně nevyhrál. Si soutěží a za akorát prostě jezdí tam každá na zpátky je a diametrálně jiná. a to asi tam ještě Samozřejmě jednou. tomu týmu to neprospívá. Ale to Sparta nikdy nakoupila zajímá. drahé posily, teď je ale čeká zužování kádru, protože má moc hráčů. V Evropské lize končí i Mladá Boleslav. Ta vypadla s albánským Skenderbeu po penaltovém rozstřelu. Hrdinou se stal brankář Orges Šehy, který jednu penaltu proměnil a další vychytal. Boleslav jela do Albánie s výhrou 2-1 v zádech a navíc i tam vedla po poločase 1-0, jenže Skenderbeu 2 góly otočilo a zápas nakonec doputoval až do penalt. Brankář Orges Šehy ani neměl číslo na dresu, ale vyřel si natolik, že šel pokud první. Divišovi nedal šanci a bezpečně ji proměnil. První komplikací pro Boleslav byl pokus Rady, který nechala pouze dřevo. Pak přišla znovu řada na Šehyho, ten tentokrát zlikvidoval penaltu Bebratovi a bylo hotovo. Kolik tam je přeroděbány. Názu, korná dlážba, to všechno to se dopaluje, to vám vůbec nedrží. Mladá Já Boleslav to mám prohrála vyčítku, jak penaltový oni moc rozstřel boky. 2-4 a s pohárovou Evropou se loučí. Včera Je si to hrál první. Abraham na Ale Brněnské přehradě, ty je prostě zajezdil na kluci, dělal Jetsem. by To ten ještě takový netušil, že ho dnes na starý motorce a při to. tréninku na velkou Ale cenu že oni České mají republiky kanceláře nové a potkají nabídky téměř nové a to. stejné podmínky. A to má. Hustě pršelo a trať byla pořádně mokrá. Včera na vodě, dneska na vodě. Dopolední tréninky byly hodně o schopnostech udržet silný stroj na trati. Sluníčko vyšlo v Brně až po obědě. Na Mokru bych řekl, že jsem měl mít lepší výsledek, ale bylo tomu naopak, na sobě se zdařilo líp. Tréninky jsou jen o testování různého nastavení motorky. Do tuhého půjde až zítra v kvalifikaci. Budeme zkoušet ještě jiný pneumatiky, teďka jsme zkusili obě dvě směsi, nebo respektive dvě směsi, ale od podvozku přes elektroniku, a myslím si, že jediný, co necháme na pokoji, je převodovka. Abraham měl v MotoGP 16. nejlepší čas, ale dopadl lépe než Karel Hánika v Moto2, který přeletěl přes řídítka. Nedařilo se hvězdám, Jorge Lorenzo byl až 15. a muž reprezentující motoru Lanilože vždy a všude čeká spousta fanoušků, tedy Valentino Rossi byl jen o místo před ním. Oba se ale ještě budou určitě hodně zlepšovat. Další tréninky a kvalifikaci sledujte zítra od 9 ráno na Novosport 1 a Vojom. Petra Květová vstoupila úspěšně i do svého čtvrtého turnaje po operaci pořezaných prstů. Ve Stanfordu na úvod smetla za pouhou hodinu Ukrajinku Bondarenkovou, kterou porazila 2-0 na sety. Květová ve Stanfordu odehrála první letošní zápas na tvrdém povrchu, což je pro ní příprava